Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play za Synthoid Hive z DLC Synthetic Dawn. Co to je? Disak Heck Dust Clouds. Co nějaké plynové mraky. Nebo prachové. To je taková nicota tady. Dobře. Dál. System survey complete, nic jsme nenašli, škoda. Hele, planeta! Ty vole. 15. Ocean World. Super. Začněme. Jasně, vyzkoumej to. Začněme stavět. Teď je problém jeden a zásadní. A to víte, jaký? Nevíte určitě. To ten, že by se měl stavit asi možná nějakou flotilu ještě. Ty korvety. Já už chci stavit ale taky něco jiného, než jenom furt korvety, že jo. Tak, solar panely postavíme tady. Na Izvalu budeme muset postavit určitě spaceportový kvůli tomu, že to je na hranicích, a takže ta bitva, ta válka, budeme prostě schopni takhle rychleji zásobovat frontu novými loděmi. Tak, já potřebuji ale vylepšit ty lodě, sakra. Co jsme to zase našli? The signal originates from the remains of... tam byl nějaký trezor, safe house, dlouho mrtvá rasa nějaká, technologicky pokročila a dostali jsme speciální projekt, který je součástí tohohle, že jo, ne? Ne, Limbo, to je tohle. Tři, Scientist 3? Kde to je? To je tady. A on nemá 3? On má 3, tak proč to neskoumá? Zkoumej to. Vyzkoumej to, prosím tě, až to vyzkoumáš, tak vyzkoumej celý ten, dobře, tak super, počkej, jsou tam dvě planety. Toxic, Barren, to je ten Ocean, to je všechno, a tady ještě něco, Barren, okej, tam byla ještě jedna, ale to je malinký, to je měsíc, jenom nějaký Barren, okej, dobře, takže jedna planeta, druhá planeta, super, tak můžeme se rozšiřovat tady ještě. Ten problém je, abych pokračoval v tom, že my jakmile teďka budeme kolonizovat, a můžeme ještě tady kolonizovat. Okej, takže ten safe, nebo prostě to je jaký kryt, jo, tak je to hrobka nemrtvých, nebo nesmrtelných, the huge blocks of the record. Digitalizovaný skeny mozku. Se snažili jakoby zachovat tu svoji rasu. Ten svůj druh se snažili zachovat v tom krytu. They did not have the means to restrict themselves, but... Jo, že tam prostě asi uložili nějaký plácnu genetický materiály, nebo prostě... prostředky k tomu, aby je nějaká technologicky pokročilejší rasa mohla znovu dát dokupy. Znovu vytvořit. Takže buď to je můžeme nechat ležet mrtvý, anebo... No, my... Eventually someone else would... Jasně. My tu možnost nemáme. My je tam buď to můžeme nechat mrtvý. A prostě dál je tam necháme bejt a dostaneme 500 energy, engineering. A nebo teda, ale i když nemáme tu možnost je oživit, tak si je stáhneme teda do naší databáze. Z nějakého důvodu, to nevím, co to udělá, tak to proto to uděláme a dostaneme 350 engineering. Nevím, co to ale udělá. Hele, já začnu asi kolonizovat normálně. Na Zipiru. Protože víte co, já jsem se k tomu nedostal, sakra. Při té kolonizaci, my tady máme, pokud to ještě nevíte, tak... je tady jakoby limit, který můžete mít, nebo limit planet, který můžete mít a ovládat, jo? Můžete mít víc planet,
ale vy z nich musíte udělat v podstatě nějaký sektor. Ten sektor pak neovládáte vy sami, ale ovládá ho, nebo neovládáte ho přímo, jako teďka, jako doteď, že tady klikáme na jednotlivý ty polička, stavíme populace a stavíme baráky, ale ovládá ho počítač. Spravuje ho sám, vy jenom určujete zhruba, jakou má produkci minerálů a energy kreditů a jakou produkci pumpuje vám a jakou si nechává. Je to trošku fakt blbě udělaný, je tam málo možností správy a nějakého ovládání, chyběla mi tam vždycky možnost, protože třeba ten sektor, co jsem mýval v jedné hře, tak měl strašně moc energy kreditů, měl asi 1800 nebo 1900, v té době pro mě bylo hrozně moc a můj jakoby hlavní sektor, který ovládal, jsem já, tak měl strašně nedostatek energy kreditů, jo? A já jsem prostě nemohl, ta hra neposkytuje možnost, jak odčerpat z toho blbýho sektoru, který já neovládám, ty energy kredity mě, jako mýmu hlavnímu sektoru. Prostě to je hloupost. Já můžu poslat, já jsem mohl poslat a můžete poslat vy z toho hlavního sektoru, který ovládáte, můžete poslat věci do těch vedlejších sektorů. Ale naopak ne. Prostě proč? To nevím. A budeme stavět kolony shipa, nebo kolik stojí 500, co? Ne, 200 jenom, ok, ne, to je upgrade, 500, fuck. Ne, budeme upgradeovat, hele, máme tady spousta věcí na upgrade. Budeme upgradeovat, takže energy a vědu, engineering, výborně, co jsme, physics, ok. Cold Fusion potřebujeme. Tak. Tohle potřebuji zkoumat teďka už. Rychle. Což znamená, že my změníme edikt na engineering asi. Jo, změníme to. Tak, změníme to. Dobře, výborně. Což nám ukrátí čas. Hercules. Proč ani nemůžu kliknout, má nový skill. Rigid programming, leader experience gain minus asi 5%. Tak to je bomba. On nám umřel, ne jeden, že jo? Ne, má víc, on má 5. 5 z 5. Aha, to je velká hvězda, já myslím, že má jednu. On má velkou hvězdu. On je hvězda. Haleme se, super, tady si to dá, co tam je teda všechno? My vůbec to nemůžeme odblokovat nějak, to je škoda sice, nevadí. Tady by bylo super to postavit sem, ale problém je, že ten bonus těch bočních políček od té hlavní budovy funguje jenom pouze na minerály a energy kredity a my tady máme engineering a physics, takže na tohle se to vztahovat nebude, což je škoda, že jo, ale jinde to asi nemá cenu. Tady jsou 4 minerály, což je paráda, se to dává. Governing Ethics Attraction, minus 10%, to ani nevím, co to znamená, Growth Speed 10%, to se asi na nás nevztahuje, Habitability 5%, to se na nás taky nevztahuje. A tady můžeme pak vymyslet, co chceme, to je dobrý. Když to postavíme tady, tak bychom se teoreticky mohli spojit třeba, teoreticky, nevím to jistě. System survey complete. Jo, ale já začnu, no nezačnu. System survey complete. Laborky chci vylepšovat. Tady vylepšujeme. Primárně laborky, Izval. Na Izvalu nemáme laborku zatím, ale tady budeme mít Basic Science, dobře. Tady máme laborku, ale to už je vylepšená. A na tomhle Feratomu tady můžeme postavit už důl, Basic Mine. Mineral Silo? Ne, Basic Mine, tak. Dobře, a začneme stavit populace. Máme 400. Science ship. Sem, myslím, že bychom mohli jet. Tady jsou nepřátelé, ale tady by to mělo být volný. Fuck. Situation log adjusted. What the fuck is this? Co to mají za lodi, proboha, tam mají 5, 9, 19. Shardling, to budou jako korvety, shard budou destroyery a Quintessence budou jako bitevní lodě nebo křižníky. Ty vole.
27, 23, 22, 25, 5. A! A planety tady samozřejmě jsou, ne? Baron a Baron a Baron. Jasně. A tady je Baron, určitě jasně. Ty kráso, co to je? Tohle z toho. Tady jsou malí, ty můžeme zničit. Jo, ale aby to náhodou, jakože zautočíme na tyhle sty a... Construction complete. Kam jdeš? Zpátky, dobře. Dobře děláš! Dobře děláš, tak. Co je tady? Construction complete. Kdo to je zač? Hele, není to náš znak z toho? Jo, to je náš znak z... To je náš současný znak, ale já myslím, že to je znak z... Tady je Haspalf. Já jsem měl záblesk. Záblesk toho, že to je z kyrlianskýho domínia, ale to mělo jiný barvy, že jo? Kyrlianský domínium. Všechno postaveno, co chtěl říct popraveno. O. Co tam dělá Haspalská autorita? Se začínají rozmáhat trošku zase. Tohle nemáme šanci nikdy zničit, upřímně. Tady se nacházelo co? 2000, to jde, to bychom mohli někdy zničit. My můžeme vytvořit tady takhle jako novej pás, tenhle se jako nespojí nikdy, ale... No, vidíš. Jako my tady máme 1, 2, 3 planety na... kolonizaci. Tak, ale prvé začneme s čím? Prvé začneme s upgradem tady zdejších políček. Skutečně začneme s upgradem, nebo... Jo, začneme se stavou populace, ale... Tak. Na Izvalu probíhá stavba, super. Tady probíhá stavba, super. Tady potřebujeme populaci začít stavět. Potřebujeme zvednout produkci minerálů zase. Takže takhle. Dobře. Máme někde engineering. Můžeme postavit tady, máme engineering 4. To je super. To je nejbližší konstrukční loď, asi jo. Postav research stations zde, výborně. Co jsme tady měli? Jo, vyzkoumej to. Ou, co to je? Tianky, jo, to jsou ty vesmírný velryby, to je v pohodě. Ty nám neublíží. Technological acquisition, acquisition successful. Empire leader, max influence from action, leader. A dobrý, ale to je drahý, jako prase. Biolab, unit assembly plant. Oh, unit assembly plant, zajímá, to je zajímavé. Ale já bych asi, dáme to, vyskoumáme ty obyčejný, ty základní věci, ty potřebujeme dokončit. A pak se pustíme do něčeho modernějšího. Tak. Ano, krystalín entities jsou pravděpodobně živé, na to jsme přišli už v minulých sériích. Nebo v minulé sérii. Takže přidává nám to krystal sonar a... utrať 30 energy kreditů k okamžitému průzkumu jakékoliv krystalín entity. Vlastně k průzkumu, k okamžitému průzkumu toho systému. Nějaký krystalin entity, pokud když tam vstoupíme, ale že když vstoupíme do nějakého systému, který patří krystalin entity, tak můžeme utratit 30 energy kreditů a okamžitě ho prozkoumáme. Nevím sice kde a jak, ale prej jo. Tak oni by nám nelhali, že jo. Oh shit. Trade deal. Můžeme obchodovat. Dokonči tohle. A jo.
až trojku můžeme dělat destroyery, jo. Aha. Wow, já chci explosive weapon damage. Aurelium ore, to je nový, to jsem ještě neměl. Building speed, ale potřebujeme tohle z toho dodělat. Destroyery, potřebujeme. Ano, budeme mít nové lodě. Tak, počkej, trade deal. Alari Imperium vás vítá. Hvězdné systémy chceme vyměnit, ano, děkujeme. Ty krávo, ty toho proskoumali. To se jim moc nevyplatilo. To se jim moc nevyplatilo. Stává obchodovat. We have encountered some form of mechas in the mechas system. These strange objects have been flagged as Jota aliens. Jota, to jsou jako Finové nějací. Suomi perkele. A to je... OK. Oh, jo, jakože tady zjišťujeme o spoustě mimozemšťanů. Tak, co zkoumáme? Je to důležité, co zkoumáme? Jako jo, ale ne, myslím, že to úplně nehoří teďka, takže to můžeme. Research. Jasně. Problém je, že já nemám jaksi... My máme lepší rakety. Počkej, máme už... My to můžeme upgradeovat, sakra! Já jsem na to zapomněl úplně. Můžeme dát... Armor. Můžeme hlavně zpomalit tu hru, jakože takhle na normální rychlost nějakou. Co kdybychom dali takhle armor a štít? A když dáme tohle, tak budeme přesně na nule. Jo. Oh, my můžeme tohle dát a můžeme tohle dát a tahle a jsme minus 10. Jo, takže tam to pěkně spěchá, ty. My můžeme tedy odstranit tohle a budeme plus 5, super. Už, aspoň že tak. Ty fusion, cold fusion reaktory pěkně spěchají teda. My budeme mít teda 300 hull points, bez tohohle máme kolik? Počkej, kde to je? Armor 2. 6. Jaký to mám, jakou to mám modifikaci vůbec, jakože, co to dělá? Nanocomposite Corvette. Corvette má v základu 2, dali jsme tam nanocomposite. Damage reduction, jo takhle, to je damage reduction. Aha, 8%, to není moc. Ale jo, zachytili jsme zprávu, která byla poslaná Alerijskému impériu a zjistili jsme, našli jsme další tady rasu, ok. Vhem Tribes, zahájíme vítací protokol. Tak, ty jsou tady, ty bláho. Jo, takže tohle co můžeme uložit, třída Jodam. Je upgradeovaná a myslím, že celá naše flotila může projít taky úpravou. 425 minerálů to bude stát, ale dostanou nový pancíř, nový štíty, dostanou nový fúzní reaktor, malej, takže si myslím, ty krásu, my jsme prozkoumali díky ním všechno. Oho, to je super, já jsem úplně zapomněl na ty, že se tady dají ty mapy. Ty vole, tady jsou nějaký sekáči. Jo, takže nikde tady nejsou planety, to jsme zjistili teda správně. Jo, dobře. Jo, další věc, já potřebuji, já nic nedělám totiž, víte co, to je ten problém, já tady nikde nic nedělám. Co tady můžeme postavit za baráky, případně uplink a spare parts depot? No, lepší stavět na začátku, to znamená, my to můžeme postavit zde. Já můžu pak tu populaci přesunout sem, takže tady postavíme spare parts depot a ono nám to pak bude, já to přesuneme takhle, ono to stavím sice brzo, ale to je jedno, je ve výsledku asi úplně jedno. Na zipiru, tak, na mechazu, nemáme prachy už. Takže co jsme se dozvěděli, tady je planeta 13, 11, to je malý. Tady je nějaká planeta, kterou potřebujeme ještě objevit. Můžeme vytvořit jako ten pás tady další, to je dobrý, hele. Lusakan, Tem a Funkkor. Dobře, to se mi líbí. Výborně, tak. Oh, shit. Na koho jsme narazili? To si děláte srandu. To nemáme v životě šanci porazit.
tady je takový pás nějakých Beetlejuice, vlastně Beetlejuice ještě tady je. Tam jsou dvě planety, Gaia, Gaia. Tady můžeme vytvořit celý pás, takhle celý pás můžeme vytvořit. Vidím převelikou budoucnost syntoického hajvu. Mně se nelíbí ten český překlad úl, to je taky divný. To je super. Tady bychom založili. To je asi nejlepší. Protože tady je to blbost. Tady je to... Tři jídla jsou tam k ničemu. Co tady je? Plus jídlo, ne? Growth speed, habitability. Kolik máme? 183. Měli bychom začít asi se rozšiřovat. Dobře. Zkus se podívat na runu. Zkus se podívat na sem a zkus se podívat pak sem. OK? Paráda. United Nations of Earth! Haha! Našli jsme zemi! Hele, země. Initiate greeting protocol. Kde jsou? Tady. Mu Alliance. Další mimozemšťané jsme našli. Tohle zkoumáme. Mu Alliance. Hele, to můžeme hnedka. To vyzkoumáme. To je super. Ty kráso. United Nations of Earth. Začíná se to tady lehce komplikovat. Jak jsme na tom teda v těch kontaktech? My jsme za dobře s Alary. Bychom s nimi měli vytvořit nějaký spojenectví. Vhem tribes jsou ekvivalentní. Všichni jsou ekvivalentní, kromě Opalgeků a Alary. Ty jsou superior. United, ty mají jenom dvě planety. Opalgek má pět planet. Haspalf má čtyři. Ethery má pět. Ti mají šest a Alary mají pět. Můžeme s nima komunikovat. Co můžeme udělat teda? Offer tribute. Nemůžeme. Můžeme jim garantovat nezávislost, což... Nevím, jestli... Počkej, schválně. Když jim garantujeme nezávislost... Jo, když jsou... Když budou napadeni, tak jim přijdeme na pomoc. Jo, můžeme zkusit. Ano, jsme připraveni se zaručit za vaši nezávislost. Takže jakmile budou napadeni, my automaticky jim přijdeme na obranu. A to jim zvýší, to zvýší jejich důvěru v nás o 0,25 za každý měsíc do maxima 50. A bude nás to stát full influence každý měsíc, OK? Nevím, jestli to přijali, ale... Jo, další. Commonwealth of Men. Další lidi. To budou asi kolonie Marsu. Jasně, zahájíme vítací protokol. Tak. Ty jsou tady. Sakra, můj plán na obrovský pás. To je hezký znak tohle, ale to je pěkný znak. Můj plán s obrovským pásem planet syntetického hajvu se začíná lehce nabourávat. The galaxy presents no threats, so without having to worry about a war between the Synthoid Hive and Alary Imperium, we suggest entering into a non-aggressive aggression pact to mutually secure peace. Ano, takže nám navrhují potom, co my jsme jim vyhlásili nebo zaručili nezávislost, tak oni nám navrhují vlastně jakoby pakt, kterým stvrdíme vůči sobě mír, nebo respektive nebudeme na sebe nějakým způsobem útočit, protože ve vesmíru už je tak dost válek, ještě aby jsme tak válčili mezi sebou, že? Jasně, crystal, forge plating, dobře, to jsme vymysleli. Tak, system survey, to bylo complete. Zde, takže jeď sem. A ty máš, jo, takže ty pak jeď
Zastav se. New Aliens. Ježíš, co je zase tady? Neříkej, že tady jsou zase... Co to je? Alien Vessel. No, to jsou piráti, ne? To jsou piráti, prosím, pěkně. Ah, fucking hell. Scientist Ralph... Dobře, vím o všem. Tak, New Aliens určitě vyzkoumejte. A kontakty, jak jsme na tom s kontaktama, jak jsou na tom ty Commonwealth, hoši? Superior, co jsem si přesně myslel. Není čas ztrácet čas, musíme začít stavět kolonizační lodě. To znamená, Mechas Prime rozjede své loděnice a začne stavět kolonizační loď. Tak, my budeme muset okamžitě rozjet taky stavbu dalších stanic, abychom podpořili... Co je to tady? Opalglek. Co tady dělá? Opalglek. Construction complete. Abychom rozjeli výrobu dalších lodí a připravili se na výrobu destroyerů. Special project complete. Unfortunately, the crews are completely uninterested in civil discourse. Jo. Takže to jsou v podstatě piráti, že jo, tady. Co to oni? Jo. Dobře. Mám už pětkovýho vědce, nebo nemám ještě pětkovýho vědce? Jo, mám Herkules, že jo. Ty jsi tady. O tebe nesmím přijít, chlape, protože z tebe tady udělám... ty mi vyzkoumáš všechny ty ostatní... ty projekty toho hlavního úkolu. Tak, Zipir, jasně, Zipir je fajn, ale Izval je důležitější. Na Izvalu jsme postavili teda novou ton, my tady postavíme i solar panely, tak výborně. Což znamená, že construction ship je ne, to je zde, je construction ship. Tady už je to tak nějak všechno dokončeno. Ta spalská hranice nebezpečně ukusuje. Hoši. Tak. Máme trojkový, jenom tak, trojkový. Sem. Prvé trojkový a pak dáme dvojkový. Co to je? Opalglek, dobře. Ukiro. Jeď sem teda. Stavíme colony ship jednu, možná bychom mohli začít i druhou stavět a až budeme mít 500 teda. Construction complete. A nezaměstnanost. Zde je nezaměstnanost. Dobře, tady postavíme. Spare parts depot. Jo, nebo uplink. Uplink, no to tady postavíme. Taky není špatný, ale... To taky není špatný. Dva society a jeden ten tradition teda, nebo jeden unity. Dáme tohle, to bude lepší. Musíme zvednout produkci minerálů a budeme muset zvednout i produkci energy kreditů, protože teďka budeme stavit hodně stanic. Můžeme podpořit ještě někde... Tady. Dobře. Tak. Colony ship hotová. Commonwealth nám chce... Počkej, jaký my máme vztahy? Non-aggression. Pakt. Super. Beru. Proč ne? Jaký my máme vztah s nima? Minus 25. To není moc dobrý. Ale musíme mít víc spojenců, ale. A vzhledem k tomu, že budeme blízko nich, tak to chce utužit naše vztahy, aspoň trošku.
Máme jenom 32 populací, jo. 58 populací. 53. Jsou nejsilnější ty Commonwealth. Můžeme... offer... tady. Vůbec nevím, co říká holka, ale uvidíme, jestli... Přičiš, you revise your trade algorithms. Humans, no sapient being would agree to... OK. OK, ano. Tak prej nechtěj. Tak, a teď ještě před koncem dílu musíme rozhodnout jednu zásadní věc, a to, kam se budeme rozšiřovat. A já to vidím na to, že se rozšíříme asi na... tenhle Continental World, abychom zajistili... Oh, Arctic World 21. Ty krásko. Semhlec. Dobře. Je super, že se to vyhýbá těm. Tak, jo, všechno, hele, to bude všechno pro dnešek. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z našeho Let's Play za Synthoid Hive z DLC Synthetic Dawn. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.